pseudokapitalismus, ta globální nadvláda peněz a blbosti, ta pseudokultura těch takzvaných celebrit a ty obecní zavadilosti utočí na všechny smysly kohokoliv. Takže mašiny jsme vydávali časopis ve 105 z těch kusech a pak Čuňa za to šel na 3,5 roku do kriminálu a dvakrát dokonce. Já jsem odjel a pár lidí za to zavírali. No. Kdo za to všechno může? Oni! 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 A kdo to vždycky všecko odsede? My! My! Obyčejní lidi! Jesus acknowledges that life is hell for a lot of people. And he says, if you are my follower, I want you to bring a little bit of heaven to earth. Pane, spoj nás v jedno poutem, spoj nás v jedno láskou svou. Martine, křtím tě ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. I'm not going to church, it's being a part of the blessed revolution of Jesus and following in his footsteps. Say, your kingdom must come down. I'll explain to you just how and why. Listen carefully. Before you die. Blessed are you when you hunger and thirst for justice. When in a capitalist consumer society, you're not just bought off by the consumer ethic, but you're satisfied with nothing less than justice for everyone. Každý možná z nás zná tady tuto vnitřní roztříštěnost, kdy člověk není schopný prostě si sednout v klidu a se stíšit. Kdy člověk musí pořád něco dělat, aby zaplnil jakousi vnitřní bolest, tak musí pořád něco dělat. Nebo musí pořád něco poslouchat. Moje duše se ďáblo propadá, no tak se nakreslo pentagram na záda, a nebo se ho tam radši vyrejo. Vždyť přeci zastávám tu pravou ideu. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blaze čistým v srdci, neboť uvidí Boha. Já budu vypalovat. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blaze milosrdným, protože dojdou milosrdenství. Must come down.
znamená otevřenost. To znamená otevřenost cizímu. To znamená velkorysost cizímu, tomu druhému. To znamená vydat sám sebe v šanc tomu druhému. A když posta první jde krví, tak počkej, já jsem tady, mám tě rád. Tak počkej, já jsem tady, mám tě rád. Life is just a game. Prosím, pane, o požehnání pro tady ten festival mezi prostor. O požehnání pro všechny jeho organizátory, účastníky, jeho myšlenku, aby se ta myšlenka šířila,